Čau Takže, lidi. čus lidi. Čau, čau. Pardon. Já jsem Xiamor, ten, kdo natáčí je Kotris. A ten nejhloupější tady odsad je Tuf. To je UV. No a Šmejde. máme tady překladače Xiamora, který nám přeloží. A počkej, já jsem zapomněl na hlavní hřbet, nebo jak se tomu říká. Tuto mapu jsme našli, prostě jen tak jsme ji našli, aby jsme prostě z ní mohli natáčet a to. A musel jsem sehnat překladače a blbečka, s kterým je tady sranda. Dobrý. To je UV. Tamhle venku je tvoje sestřenice. To je moje vlna, já ji Dobrý, sám Xiamore. vyrobil. Xiamore, přečti nám. Takže welcome. Read the rules. Rules, no breaking blocks. Made by 2001. No jasný, jaska 2, bla bla bla. Takže vítejte, přečtěte pravidla. Žádné ničení bloků. Tadadá. Konec. No, tak to máme. To Já máme vás jako počítám, něco. já už běžím, jo? A jdeme na první úroveň. Já. Jo. Na nikoho nečekám. Dobrý. Tady bylo jídlo a on to zase vzal, ten debil. A když si Dobrý. chtěl mluvit, že jsem tak rychlej na ně moc, takže... Dobrý, ale máme si tu mapu užívat. Ta mapa je docela, Ale mě tak jde ten Bunnyho. docela checkpoint- krátká. Checkpoint vám nezapnu. Zapnu. Ty kriplo. Tuto mapa bude velice krátká. Kdyby řekl, no. Pač je velmi lehká. Ano, bude. No. Bude velice krátká, pane. Ty debil. Ty vole. Já tě zabiju. Ty vole. Jako to nemáme opravdu nic zničit, ani dřevo, ani tak dále. Ty vole, ten puzník. Promiň, ale jsem blbeček, je to moje povinnost. Já mám vozík a vy ne. Musíte pěšo šumě. Aha, já vám ho tam nechám. Ty taky budeš. Zkusíš. Vypadni. Já to chci taky. Lidi, vidíte, že oni Kurně lagy. vidíte, že oni jsou opravdu, ale opravdu nehorázně blbí. Jo, on je tady. On mi tam pořád strká. No, Ale jo, to, natáčíme. co si vymýšlíš, spadni dolů. Ty budočku jeden. Chuňatej. Ty chuj. Přestaňte, motýlové. Tak jo, až mi tam někdo spustí checkpoint. Nebo něco takového. Vidíte, puštěnej celou dobu. To je mago. To prdele. Prý až mi někdo spustí checkpoint. Zákal zase. Hej, my jsme magoři, proč jsme to dělali, proč jsme to tady normálně neobešli. Hej, čo? Možná to se napadlo hned, víte. Ale jako ty Tady na vás čekám a schválně tady padám, víte co. my si tu mapu užíváme. Tak promiň, no, my za to nemůžeme, že blbečci si hrajeme. Hej, ty vlny tady si nevšímejte, jo. Jak tam nechtěně hodil. Do prdele, proč si Ty jsi tam hodil moji vlnu. Jo. A šmejde. pekl jsem na ní to maso. Ty šmejde. Ty vole. Já jsem ji sám vyrobil, z mých vlasů jsem ji sám udělal. Ty jo, ty jsi taková naše švadlenka. Ty Hej, vole. počkej, proč je tamhle česká? Aha, tamhle. Hej, ty vole, mě jsme pořád na Spadni. Hej, ty debile. Ty magore, ados, už tě to sere. Diváci tě budou hejtovat, vole. A teda No, mě, promiň. protože já to budu mít na kanále, ty kurvo. Tohle to momentálně vystříhneme, no. No jasně, tak to vystříhneme a video bude 2minutový. Hele, vozík, Tomáši, jdeš pěšky. Šmejde. Taky kousek. Takový kousek. Hej, to moc pěšky nemáš. Můj bože. Hej, portněte mě někdo k sobě. Ne, vůbec Můžu. nepůjdu do šulína. Bože, ne. Bože, tu na mě, Kotry. Ty jsi už nebyl. Prtni se na mě, ne na tůva, vole. Hej, mně to nepřijde jak 2 minuty, vole. Mně to přijde tahle mapa na 40 minut, ty vole, protože jako...
Ale běž. Ale já jsem si nastavil max 10 minut a Já pak ti si proběhnu, jo? Ty vole, hej, já jsem... Taky boost. Běž. Je podněte mě někdo. To je dobrý. Ty debil, ty jsi fakt skurvysy, ty vole. Teď jsem tě, ale ne, já jsem ti hitnul už někde. Haleluja. Už ode mě. Ty vole. Buď Hej. rád. No, Amorxix. Portním je k sobě, dělej. Za co? Máš mi žejkačku. Hop. Tak jo. ty kriple, ty vole. A bude vadit, když bude to, mě dá. Hele, vidíš, jak to dal, ty vole, hurá. Hele, tak tady s náma bude uvězněn. Můj vozíček. Ty jsi smletko. A ty jsi zničil moji oblíbenou Hej, vlnu. dobrý, nechte se, Přestaň. nechte se. Přestaň. Já nechci mít žádný hejtry. Zatím jsem nikoho nehejtoval. Teda na tomto kanále. Ty jsi mejte. Nadávejte si, jak Mě chcete. jsem dá dolů. Přestaň, jo? Já ti ho taky Hele. sundám. Dobrý, Přestaňte. nechte se. Uklidněte se. No, kvůli tobě mám teďkon lagy. Nech toho vyhrát. Koho? Ne. Toho mýho. Nebo toho. Ne, nebo toho mýho. Hej, počkej, třeba tam mohl se dá vyjít. Ty vole, aby se posral. To si dám dolů, jestli chceš. Zkusíš. A napíšu s radostí lomeno ban. Čekej. Proč se tady nedá nic ničit? Kurva. Dobrý, Nejkon to takový. dáš. Ploň Teď- dolů. Hej, fandí mu, jak to dá, ty vole. Dej to dáš, dej. to dáš. Já to dal. Proč jsme mu fandili? Debilové. On to nedal. On to Ty spadnul. vole. Hej, tak to je něco, ty Akorát tam... Vy to máte zalogovaný, víte? Já už jsem dávno dal. Hej, tak tohle stříhat nebudu, to jim pěkně ukážu. A co? Tady je láva. Radši to nechtějí vidět, co jsem na tom videu teďka zachytil. Jak si byl zalagovaný a náhle si vylítnul dál. To jim radši ukazovat nebudu. A nebo jo, třeba si toho všimnou. Ne, můj vozíček. Hej, ale třeba si toho nevšimnou, to nařeš. Ne. Jestli to zajímá, jsem nevyletěl s faklak. Jo, to jsem měla. No, to fakt měl lak, když já jsem tě viděl dole, veď. I co, tady to je úplně rozbitý, co se tady dělali, pane bože. Co to tady je? Kámo. Já nevím, já tuhle mapu ještě nehrál. Hej, Tak. portní mě k tobě, vole, ty vole, co? Pepexy, ne. Kotris, jak se jmenuji? Si. Amor X. Mě Pane taky, bože. prosím. Ty už jsi na konci. Já nevím. Ale mám Mě dobře- taky. Mě prosím A taky. tam je česta. Hej, prosím, mě taky. Hej, počkej. Jde tady home. Počkej. Já si to hezky Proč poctivě, jsem to zkoušel? já si to hezky Portní mě poctivě, ještě. Pando, teda, Portní mě ještě. Dej jenom šipku nahoru a... hej. Armor Six, portni Co mě. po mně chceš? Což párek. mě. Hej, dělej, portní mě, vole, blbečku. Nemůžu, mám to rozbitý. Já jsem úplně na začátku. To vás nejde. Ty debile. Jsem tak poctivě vyskákal. Hej, kámo, a jako ty seš kde? Ty vole, oh shit. Ví, koukej na mě nemáš. Hele, koukej na mě. Koukej na můj epic jump. Hej, ty si děláš prdel, ty vole, ty debile. Čum na můj epic jump. Nechoď tam. Portní mě ještě. Tak jo, tak já se tady budu dusit v té vodě, no. Tak soudus. Pak nám zavolej. Koukej na můj epic jump, jo.